show sleduju občas, koukám se sem tam a pořád se mi líbí. Pan Kraus má vtipné otázky, takže proto asi. Tak trochu tuším, že asi na otázky ohledně toho sportu, ale uvidíme, no, kam se až pan Kraus dostane. Takže. Těším se, jsem teda trošku nervózní, vzhledem k tomu, že neznám otázky a podobně, ale těším se.